Dámy a pánové, já už dělám mýho novýho dílu na hru GTA Vice City a jdeme okamžitě pokračujeme v té misi. A oni mi ukradli motorku. Mike Griffin. No, udělám to takhle. Motorku. Zidane. Ježiš, on je tady, jo. Ne, ne. Sam jako dostanu. Stay away from me, player. Tudma? Au. Ty, já vůbec nevím. Takovou tou nadzemkou. Jo, nebo nadzemkou, teda... Už vím. Ty vole. Tady tímhle. Ne asi. Tma. Ten vole, ten pojebaná motorka. Co to je? To není sám česká, že? Co to je? PC. Tuhle jsem měl rád, ale nevím, proč mi jako takhle sere. Hej. Au. Já jsem mě prděl. To je zase mise skurvená. Ty mi prděl. Ty vole! Zibral tu skurvenou motorku. Ty jako... Ne, to mi nepovídej, že on je... úplně dole někde. Ježíš, já jsem debil, už vím kde. Já jsem úplně debil, víte kde on je? Já povím kde on je. A já to značí to. Pozor. Tak, Dick Tanner. Musí spěchat. Zas pro změnu bude. Zas pro změnu bude na nějaké asi budově. Typuju to tak. Neprojel, počkej. Jedeme, no je, oni jedou za mnou. Kurva. Není. Je síňu, aha. Nesměl vidět, no, no to počkej, já to udělám jednoduše, dívej se. A víte co? Šmejí, tu máte za to. Tak na telefon teda zhluboka seru. Na tu, na telefon z hluboka seru, to je to zase kurvená mise. Dejte se. This is your final warning.
Auto. Stůj. Začínáme jako takhle failem, jo, začínáme. Tyhle, to je fakt super. Počkej, jdeme. Potřebujeme gany, takže půjdeme... Tady, ano, rovnou vezmeme tu gany. Bude, vezmeme radši tady, bude, nevím, jestli... Nevím, jestli tipci... Jo, oni mi mají zatkli, chápeš to, je to normální. Že nevím, jestli nám povolej ještě. Myslím, že už jo, že by nám už to měli povolit. A uděláme tam to love fist. Okol. Telefon zase nechám, vole, nevím na kdy. A ten telefon mě fakt prcá, to je jako... Je strašně v prdeli. Já mám vždycky strašný problémy a vůbec nevím jako proč. Ne, uložit to nechci, ale... Nevím, proč jsem tam jako šel, ale já jsem se ještě neuložil, no, mohl jsem se vlastně ani uložit. Ale ne, víte co? Ta hra to snad zvládne. Používat. Jdeme se pro zbraně a pro vestu hlavně, to je klíč. Pěchu. Tak jo. Ale tak. A to úplně hodně, úplně tak. Ano. Simo. Tady ta... Gana je úplně dobrá, ten Kruger je strašně dobrý. No a jdeme na ten zmiňovaný úkol, ale teď jsme blíž možná tomu těm Haitianům, a nebo taky Vencovi, takže víte co, nebudeme... Já nevím, prostě jdeme jako chuj, a když si s ním nejvíc misí. No prostě dělat to, co je nejblíž. Takže, dáme pánové, uděláme tady Lance. Lance. Nebudem to tam zbytečně nějak hrotit. Tak. Dobrý. Lance. Jsme mohli jít na ty Haitiany, ale nebudu je dávat. Mám tady Vence. Pak uděláme Haitiany. Přesně. Bude nejlepší. Ježiš, já musím narazit, tyhle, to je... Sorry, chtěl jsem víc. Nehezky! Jsme spolu, ty demente. Ty dement, my jsme spolu. Versety, už je to Versety. To, a jo, on je tady. On je tady. U baru. What's the problem? Some bars refusing to pay. They reckon they're protected by a local gang of thugs. But don't worry, Tommy. I can handle it. You call this handling it? You two, off your asses. Let's go. Co jdem dělat? A ven zde s náma, nebo? Jak? Nejde. Já ty jsi prděl? Jsou určitý zdvěřák, protože vy jste dva. Ještě se mnou to jsou tři lidi. No vole, dobrý. Nastupte si šulibrci. A jedeme teda no. Tak vidíme, viděli jsme Lance úplně zklamanýho životem. Nevím, co se mu stalo.
Tak. Jsem pěkně sám. Ale vybavený jsem dost, takže jako víte co. Teď jako co mám dělat. Tak je lehké, jo. To jen zabijeme dva šuliny. Abychom měli, teď to máme na čas, jo. Že mi dáte prdel. Je ten druhý kok. Jo, on je mrtvý. Je debil. Ty to nepřežil, mám jenom jednoho valečníka, co je se mnou. Jo, prdele. Jsem pěkně nasrali. Oni mi vzali úplně životy. Hey, jdu ti já je vidět, če. Ty vole, 21 životů, je to to možný? Není, no. To ne. Ty vole, já jsem je kurva prdel už, ty vole, to je díl. No. A nemám zbraně, vole. Nemám zbraně, vole. No, jo, je to tu možné. Je to tu kurva možné. To je jenom mě. Ty mi tady ani nevyjížděj. No to zbraně. Já to nemám. Nemám to zbraně, prostě nemám. Tak tady vole. Se 100 životama, nevím, se 100 života dáme to vůbec se 100 životama, ne, možná. Jako to fajně nemám zbraně, jo, já nechci pro ně jet prostě přes polovinu. Máme letadlo, no, tak to mi úplně k hovnu. Ty vole. Je to možné, je to to možné. Jdeme dílet teda tím strašně fail. Jako nechci říkat, ale toto. To není možné. To se dneska, co se děje?
Prostě nemůžu jít pro misi, já prostě nemám zbraně. Takže... Hoši... Udělám to jednoduše. Budu prostě pro zbraně. Budu pro zbraně a uděláme ten telefon. Prostě máme ten telefon. S tím, že jsem úplně totálně nasranej. Úplně mi to naštvalo. Tak dlouho jsem nebyl vyrežovaný, protože... Typci mě tam sejmou, víš co, to je úplně... Já nemám slov, jako, nemám fakt vysloveně slova. Takže to je... To je zrada, jak si mi. Jsem infernus děla. Ale už by se mohla celá uklidnit, už mě to jako celá fakt štve a máme ten failovací díl. Tak bych chtěl trošku dělat trošku jako klip. Infernus, vole. Pičaté auto. Pičaté. Bez zbraní úplně tam budu. Paráda. Že mám tolik prachu, bo jinak bych asi z toho byli, víte kde. Prdeli. Z toho byl, možná tak. Co mluvíš, když jste byli zpátky. Já si úplně už udělám vedy. Já to tady dotočím. Jako vidíte, je to tím, že jsem mluvený. Tak, mám se na co vymluvit. Zase jsem utratil úplně 7000 nebo kolik. To jsou prachy utracené, úplně z... Protože jsem debil. Jsem debil prostě. Zbytečné prachy, brate. Ne, ty mě tam ani nehledej. Ty bok mě mal, ty hodně mě zatkl, tak by mě až ještě lehlo. No, dobrý. Dobrý, jsem v klidu. Telefon. Ale musíme ho prostě udělat. Já prostě věřím, že ho zvládnu. Nezvoň mi tam, autosite. Dobrá, to jsme viděli ukázku a teď si nastup. A jen to vždycky ukradnou, hej. To je úplně sere. Oni tu dali i výbavu. Úplně idiot. Idiota. Ničota. Tenr. Tak. Vy to bere mé váš? To je debil. To je debil. Pojď sem, vole, pojď sem. Musím úplně předjet. No,
zabočí, on zabočí, ale teď... No to je dobře, zabočí, jo? Ne, není to dobře. To je zase mise, hej. Kundovina, kundovina. Světová. Ej, ty vole, je to možné? Ej, v prdeli. Mě tady ujede, čo? Mě tady ujede. Já mám pojet tu malbu. Což je taky debil. Markus Hammond. Není to Richard Hammond, je to Markus Hammond, to, takže si nepliďte. Dojmy z dojmy. Tady chtěl jsem víc. Doufíme, bude nějaký tež v klidu, protože tam nechci bojovat půl století. To je motorky, které kokot to vymyslel. Motorky mám rád, ale tyhle jsou fakt totálně na piču. A když proti vám jede milion aut, bere to potom životu jak svině, protože jak spadnete, tak... Já prostě... Já nechci můžete, jak já nechci můžete, jsem z toho akorát nasranej. Ty máš nějaké štěstí, že jsem zabrzdil. Dobrý, ale mám motorku, takže to je v klidu. Není to v klidu! Ty píčo. Ty vole! Já mám dost, já mám dost tyhle ty skurvený hry. Jak je to, proč mi to dělá ta hra, vole? A dobré, víte co, já si půjdu ložit. Půjdu si to ložit. Akorát z toho na nervy. A ten díl mi akorát úplně zkazil chuj na tuhle hru. To úplně ty vole. Dobré, jdu si to ložit. Já jsem to fakt neuložil a mám nějakých přes 20 minut. Mám slovo, já nemám slov už ty vole. Asi už jsem fakt unavený. Už asi je to chvíli na tu hru, jak mám. Já fakt, ale už to aj zívám. Je to bída, je to bída. Je to bída. To není dobré, to není dobré. Vůbec. Dobré, dobré. Tady to uložím. A já doufám, že se vám tento díl na hru GTA Vice City líbil. Pokud ano, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, abyste to vyprostřelili. No a my se uvidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.